srdečně zdravím, tady je Rajneeš a vítám vás u věštírny, ve které se budeme nořit do energie karet. A tak nějak věštírna je o takové meditaci a o tom, co z těch karet samo vyplyne. Bez nějakého záměru vlastně zasedám k tomuhle tomu čtení. A možná prospěje i vám v tuhle tu chvíli, když teď pustíte všechny svoje koncepty, se kterými jste přišli k tomuhle pořadu, na co jste se chtěli podívat, co jste se chtěli dozvědět. Mám tady svoje Zenerovy karty a já s nimi pracuji zřídka, nejčastěji právě v tomto pořadu a uvidíme, co nám tady vyjde dneska, co bychom měli tady vědět. Vždycky karty tahám velmi náhodně a velmi ledabile v tomto případě. Můžete se i sami nejdřív naladit, než začnu povídat, co mi k tomu vlastně chodí. Já v tom prvním takovém pocitu jsem měl dojem, že je to takové hodně roztříštěné, dokud jsem si vlastně neuvědomil, jak důležité je zvolit si jednu nebo dvě cesty z určitého množství, které se mi nabízí. Cesty, které mě mají spíš vést dlouhodobě, než třeba krátkodobě k nějakému jednomu cíli. Tady zdá se, že je to o upřednostnění dlouhodobého horizontu před tím krátkodobým, který může být rychlým výtahem, ale pokud není připravená živná půda, tak by to znamenalo zkrátka potom navrácení do těch původních kolejí. A tady se mi ukazuje energeticky, že to tady není připravené, že je to hodně takové plné očekávání a plné nějakých nadějí a je to obklíčené takovou energií zmaru. Přesto je v tom určitá naděje, jo, že vlastně já svým pokusem dosáhnout nějaké záležitosti můžu přinést druhým lidem určitou naději. Je zvláštní, že tady se to týká jak žen, tak mužů, že to není doména jedné z těch energií. A pak mi tady chodí, že se to týká i v případě rodin, které zvažují nějaké různé varianty. Co znamená, ať už to rozhoduju jako já, jako sám za sebe, nebo rozhoduju za rodinu, vždycky mám zohlednit tu dlouhodobou cestu, která nemusí přinést tolik ovoce prostě teď a tady, ale v každém případě mi to pomůže. Takže je to o stanovení jakýchsi priorit. Ty dvě cesty, které tady vnímám, tak jsou v dost rozlišných kvalitách. Něco jako, že jedna cesta je dobrá a jedna špatná, přičemž ale my víme, že špatná cesta není, že vlastně si vždycky vybíráme podle svých energií a podle toho, jakými zkušenostmi potřebujeme projít. Pravda je, že vlastně bych ještě neměl volit tu cestu, která nabízí počáteční lehké kroky, protože mě dovede vlastně ke stejnému cíli, i když v tom dlouhodobém horizontu. To znamená, já si potřebuji vybrat tu cestu, která je pro mě výzvou od samého počátku, kde jsem konfrontovaný se svými, řekněme, strachy
ale zároveň i s touhou potom dosáhnout něčeho v tom dlouhodobém. Je tam víc nároků na sebe i na druhé, ale vlastně díky tomu se zadaří, díky tomu se mi podaří dosáhnout v tom dlouhodobém horizontu, čeho chci. V tom prvním případě by tu došlo k vyčerpání, vnitřnímu vyčerpání. A teď nemyslím vás jako jedné osoby, ale vyčerpání paliva toho projektu nebo té záležitosti v tom dlouhodobém horizontu. A něco jako, že člověk vlastně přikládá, když nemusí. Je to v podstatě jako kdybyste měli k dispozici ve sklepě, já nevím, 60 metráků ořechu a teď prostě jste věděli, že to máte na celou zimu a museli jste s tím vyjít. A tady v tom případě by to bylo, že vy neuváženě nebo ne s dostatečným rozmyslem prostě topíte a nakonec zjistíte, že vám to nevystačilo na tu celou zimu. A tady to je, že si dokážete odepřít luxus nějakého tepla, ale zvolíte přežití. Něco na ten způsob. Jakože nemusím mít doma takový teplo, abych chodil v tričku, když to takhle řeknu. Třeba mi bude stačit takový teplo, abych doma chodil ve svetru. Třeba to bude znamenat zatopit jednou denně, nechat to vyhasnout a zatopit znovu ráno. A je to příměr k tomu, jak odlišné ty cesty jsou a proč tahle nedovede vás k tomu stejnému výsledku. Tady dojde palivo, tady ne. Je to větší výzva pro vás i pro všechny. Je tam určitá míra uskromnění v tom dlouhodobém horizontu. Ale je tam pak vlastně jako zisk pro všechny zúčastněný. A pokud jste v té věci a záležitosti sami, tak potom mnohem větší zisk tam bude pro vás. Takže je to vlastně takové povzbuzení na vaší cestě, abyste vytrvali v tom třeba, co děláte a trošku ještě zapřemýšleli, jakým způsobem nakládat s financemi, s energií, kterou vkládáte do věcí. Něco, že tady třeba můžete ještě ku příkladu dělat, že jste silní, nebo že máte víc energie, nebo neuváženě s tou energií nakládat tady. Je to, že ráno vstanete a řeknete si tak, kolik energie na ten dnešní den mám, v jakém tempu asi budu pracovat. Musím si udělat přestávku, mám si dojít na vycházku, mám tohle, tamto a tady vlastně vstanu a najedu to jako robot. A ten robot pak se zadrhne třeba po 3-4 měsících mi chodí. No, já ještě tady vytáhnu jednu kartu z Andělů drahých kamenů. Vezmu pátou kartu od spodu, až domíchám. Podíváme se na doplňující poselství. Jedna, dva, tři, čtyři. Pátá karta. Vychází záhněda. Jsou vaše emoce zablokované, zabraňují vám emoce pohnout se vpřed. Neschovávejte se před svými pocity, ani před dobrými, ani před špatnými. Osvoboďte svůj vztek a propusťte ho. Sledujte, jak se emoce transformují do podoby, která vám dovolí žít naplno. Anděl transformace. Osvobodil jsem se od emoční zátěže. Jsem jako motýl vylétající z kukly. Jsem vyrovnaný a harmonizovaný. Jsem rád, že došlo k této transformaci. Odteď si chci být svých emocí plně vědom a nechci je skrývat. Zajímavý. Možná i tohleto může být nějaký váš velký proces té vnitřní transformace. Dokážu si představit, že v určité fázi té cesty může skutečně přijít ten pocit obrovské tíhy, může tam být i vztek. Tak doufám, že si k sobě přivoláte toho anděla transformace, abyste se od toho očistili. No a já se budu těšit na viděnou příště. Mějte se krásně.
Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra Giri Bansury, Machalová Žaneta, Šust Marlén, Šulcová Iveta, Svoroňová Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek Tadeáš, Cichá Jarmila, Císařová Zuzana, Cerelová Helena, Duvková Vladislava, Ederová Vendula, Filařová Martina, Frídecký Robert, Gregorová Vladislava, Chotašová Bohdana, Jánošíková Martina, Kalincová Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušán, Gohová Simona, Ondráčková Jana, Pisatová Petra Razimová, Lucie Rozhoňová, Ivona Šaferová Ivana, Slavíková Zdeňka, Svítící Beruše, Vachulová Jana, Vedlichová Hana, Vlková Petra, Zouharová Marie, Žurková Květa a Anonymní patroni. Děkuji pěkně.